GM, GN, CAV, čus bus. Jestli jste četli název tohoto videa, tak víte, o čem bude video. Jak jste se asi všimli, byl jsem na koncertu Viktora Šína. Ale nechci mluvit jenom o tom koncertu, ale ještě o jedné věci. Protože jinak bych neměl content. Kdyby se nestala ta druhá věc, tak bych netočil tohle video, protože by nebylo dost footage. Měl bych jenom tyhle nahrávky z koncertu a to je všechno. Tak nejdřív o koncertu. 18.10. jsem šel na koncert do Mostu na Viktora Šína a tam jsme čekali od 10 do 1 ráno, než přišel Viktor. Měl přijít někdy o půlnoci a přišel trošku opožděně. Takže jakoby myslím, že jedna holka chtěla pustit dopředu, ale my jsme byli nasraný, kámo. My jsme nebyli v náladě, kámo. Prostě jsme tam čekali 3 hodiny a už jsme chtěli vidět Viktora. Rozhodně tam byla nějaká rozehřívačka, nějací jiný random lidi, kámo. Abych se přiznal, jako jediný z českého rapu poslouchám fakt jenom toho Viktora. Tady v playlistu doporučuji od Viktora těhle 6 songů, nebo spíš tady jeden z pilce a on je tam jako featured. A ještě teďka vydal s Kontrafaktem a jen tam na featu i Rytmus a Kellyn. Nečte se to prej Kellyn. Já vím, je to divný. A pak tady mám jako rozhodně i jiný lidi, ale čistý rap poslouchám jenom Viktora. Takže protože jsem šel na koncert, tak jsem se učil lyrics a v podcastu teďka už zahýbám, ale prostě v jednom podcastu to ještě zmíním znova, že zmínil, že půjde na křes na ten černobílej svět. A pochopil jsem to, jakože se musím učit jenom ten černobílej svět a ne nic jiného. Což mě zklamalo, protože já poslouchám tady ještě 3 songy ze Žonglera. Oblíbil jsem si nějaký songy z černobílej světa, ale nepřipadají mi tak autentický, jak ty starší songy, protože v tom podcastu říká, že má rodinu. Což mě navádí k tomu druhému důvodu, proč dám tohle video. Viktor Šín mi dal shoutout na Instagram. Nice. Ale vidíš to? On mě shoutoutnul. No shoutoutnul, prostě dal můj koment z podcastu na svůj Instastory, Viktor Šín. Teďka jsem fakt jakože famous, kámo. Všichni followujou Viktora Šína, takže jako teďka dostávám big ass fucking cloud, man. Ale možná mi to nedá žádný suby, jakoby. Dostal jsem z toho jednoho suba a stalo se to přímo, když jsem streamoval na Twitchi. Reference je na 2 podcasty. První podcast je Soundboom, který jsem teďka zmínil. A druhý podcast je Konverzace. Oba moderuje Ladislav Sinaj, kterýho taky mám rád. Dejte mu like, subscribe, kamo, nevím co se tady dělá. V prvním podcastu Soundboom říkal teda, že má rodinu, že půjde na křest, což je tour přes Česko, prej. A že přestane hrát hry,
počítačové hry. A v druhý podcastu řekl hnedka v prvních 5 minutách hrál jsem South Park 2. Zapomněl jsem, že existuje South Park 1, takže teďka hraju South Park 1. Takže jsem udělal prostě jenom comment, senpai noticed me, všiml si mě, dal si mě na Instastory, z toho mám jenom jednou suba, takže to není úplně takový shoutout, ale je to dostatečný content? Nevím, kámo. tak ještě jakoby, aby toho nebylo málo, tak tady nějaká backstory, proč vůbec jsem šel na koncert Viktora Šína. Tak za prvý, bylo to jenom 250 korun, jako nekupuj to, 250 korun, nekupuj to, kámo. Pak taky, že já ho poslouchám od 2017, 2016, někde tam, když jsem ještě chodil na své první brigády. A v tu chvíli vyšlo album třeba Jongler. A ty songy myslím, že Vibe už vyšlo třeba. A jakmile vyšlo prostě Chibo, Nescafe, tak to jsem ztrácel, kámo. Prostě poprvé jsem našel českého rapera, kterého můžu poslouchat. Kromě Bena, jestli se počítá jako rapper. Všechny tyhle tři songy mají prostě dobrý flow, všechno. Ale v Chibo, tam zmínil jeho pozadí z videohrama. Prostě je tam prostě linea. Já vím, hraju ten život jak hru, s tím, že jsem našel ty cheaty na prachy a jediný, co dělám teď, spím. Jako pro mě hodně hustý, že rapper ukazuje, že hraje hry. René Dank taky streamuje na Twitchi, to vím, ale připadá mi, že to neukazuje ve svém rapu, nedává to vždycky na Instastory, když jde streamovat, prostě asi tak. A nemá tak dobrý flow jako Viktor Šín. Musel jsem to říct, jo. Prostě ta message tam je u René Danga. Prostě já jsem Vietnamec, on je polovietnamec, takže ty problémy tam jsou skoro paralelní. Ale zase jakoby není to prostě banger, který by vydržel až za 100 let třeba. Jako klasická muzika, Viktor Šín taky určitě nevydrží, ale jakoby tady z Česka jakoby mě baví asi nejvíc. Většinou právě, že poslouchám ten americký hip-hop, kde jsou songy jako Ray Shremurt. Kde jsou songy jako No Type od Ray Shremurt, tak já nevím, jak se to čte. A prostě v tom klubu prostě hrál No Type a prostě jsme tam jeli bomby, prostě jsem tam jel sám, prostě jsem tam tančil největší bomby na světě, ale jakmile začal hrát nějaký český banger, tak se přidali ostatní, prostě jak pozaduje tohle. Dramas. Bad bitches is the Mike Will made it. Yeah, I ain't got no type. Nah. Bad bitches is the only thing that I like. Ooh, you ain't got no life. Nah. Cups with the ice and we do this every night. Hey, I ain't got no price. I ain't checked the price for. Make my own money, so I spend it how I like. Woo! I'm just living life. And let my mama tell it, I ain't living right. Tam prostě hraje tak dobrý bangry, kam. A nikdo se nepřidá. A pak hraje tahle sračka. Prostě i ten černobílej svět. Všichni znali text na černobílej svět. A já mám rád ten song, jak jsem to ukazoval, Nescafe. Takže jsem tam vyřval z plných plic text a pak už jsem přestal, protože ostatní
Resident Sleeper, kámo, nic, kam, nic se nehnulo. Takže tak. Doufám, že to je dost kontentu. Tak jo, trošku mi to chcíplo. 1, 2, 3, 1, 2, 3. To je asi všechno pro tohle video. Pokusím se točit víc kontentu, ale teďka jakoby nemám úplně o čem. Nevím, jestli chci točit věci o škole. Protože ostatní mý kámoši to nemají rádi, když točím videa. Já si myslím, že to nikoho stejně nezajímá, ale OK, kámo. budu respektovat jejich rozhodnutí a pokusím se natočit nějaký jiný content. Já vím, že to byla většinou šikana. Ale teďka nový rok, nový kjen. Bude dobrý content. Takže nezapomeňte dát sub, like, dislike. To se taky může stát. A cav. Gne, kámo, gne. Now